Nazdar všichni, vítejte u další epizody, kdy jsem právě zjistil, že tady nám dochází elektrika, což je docela špatný. Protože to máme takovou spotřebu, až to pěkný není, takže to asi budu muset nakonec připojit, jak to původně bylo. Víte, že to tady bylo propojené s tím Buildcraftem a já jsem si myslel, že to je blbě. A nebo že je to zbytečný, tak ono se očividně ukazuje, že ta Buildcraftácká energie byla to jediné, co to drželo při životě. Tady to ještě budu muset nějak dořešit. A to tady je těch kabelů tolik, že to není normální. Takže jdeme rychle hledat další ty potvoráky. No, to je špatný. No, tak to je blbý. Když to furt chcípá, není mi to schopný umožnit přístup ke všem, tak to jsme úplně v háji. A za boha nevím, čím je to způsobený. Tahle linka je napájená kterou? Zrovna tou low voltageovou. Mám pocit, že kdybych to připojil na zelenou, udělal bych jednodušeji, udělal bych docela dobrou věc. Já nevím, kolik MI kontroler je schopný přijmout energie. A víte co, hned jsou zpátky. Zamen jsou zpátky, pokud se mi nepodaří vytáhnout ten kabel. Jo, je venku. Tak je dobrý, o to je to jednodušší. Dívejte se, teď už to asi běží naplno, to není normální. Nevím proč, to před chviličkou bylo nefunkční. Tady jsou ty zařízení, které se nepoužívají zrovna moc dvakrát často. Je to napájení z hlavní větve, tudíž a tady energie zrovna nějakou moc odebíraná není, takže fakt nevím, no. A když to prdnu tady v odsud, tak tam prdu vidím, no, to je špatný. Cevaj. Auč. To nebylo v plánu. Ale vidíte, že energie to má hnedka dost do prčíc, takže co to bylo? Nějaký dočasný výpadek, to je jedno. Nebudu to hrotit, budu to ignorovat, doufám. Budu si tě hlídat, budu si tě hlídat. A tak jo, a to je jedno, ať už furt neschýzujeme, tak v dnešním díle, co máme v plánu, opravit a udělat tady tohle zmetka. Tak, rohové jednotky vůbec hrotit nemusíme. Ty budou furt ve stejném počtu. Hledáme Applied Energy Sticks, který je řeknu potom úplně na vrchu. Tak, potřebovat, na to budeme, tady tyhle si věci. Crafting CPU budeme dodělávat. A teď MI Assembler Containment Wall. A to by měly být ty rohové. Tohle z toho heat venty jsou ty prostřední bloky veškerý. Ty jsou na nic. A ne, ty budeme taky potřebovat jich docela dost, to všechno budu muset udělat. A containment wall by měly být ty boční. Tady ty budeme potřebovat dost vlastně, jak jsem říkal, říkal ty rohový, tak jsem kecal. A vejškově se nám to nezmění, ale změníme rozměry ostatní, tudíž jich pár budeme potřebovat. Heat venty, to je veškerý boky vlastně, stěny, strop a podobně. A zbytek vyplníme crafting CPUčkem a pattern providerem. Takže si jdeme hrát, no, jdeme to všechno nějak slatovat dohromady. Crafting, počkat, takže si jdeme spočítat, kolik nám přijde vnitřek. Vnitřek bude vlastně 2 krát 3. Což je 6 a krát další 3, říká 6, 12, 18 bločků budeme mít. Takže nevím, kolik tam dáme crafting CPUček. Takových 8. Já za tolik stránek nepotřebuju. Dvě mi docela bohatě stačí. Já doufám, že jsem to spočítal dobře. A tak jako tak budeme potřebovat hodně všeho. Takže si jdeme kraftit. Tak. Heat venty. Těle zmetků budeme potřebovat hodně. Emi kejvly. Kolik máme? 7. Nestačí. Aspoň tak, ať se vyrobí. Ať máme zase o zábavu postaraný. Crafting CPU doděláme, to je šílenost díky tomu advanced procesoru, což se mi vůbec nelíbí.
Ale toto by tak hrozný bejt nemuselo. Nevím, jak jsme na tom s Iron Barama. Takže si pro jistotu co tak uděláme, s tím nic neskazíme. A tohle z toho... Nevím, když ji bude hodně, tak to ani nevadí. 24, to by mohlo vystačit. A teď containment wally. To taky... Zvedáme to o jedno nahoru. Takže 4, protože pro každý rožek jednu. A rozšiřujeme to o jedno dozadu a o dvě do strany. Což by mělo zhruba sedět, jak jsem to teďka vzal. Dobrý. Tady vidíte singularity. To jsou ty nový, jak jsem vám o nich říkal. To si pak užijeme s tím, až to budeme vyrábět. Transition plane, to ani nevím, co je doprčit. Zní to jak letadlo, ale to je jedno. Tady jsou teda ty nové věci. Energy cell je teda novej. A dohromady... Dohromady... Jo. Ještě quantum field ring. Ten se bude teda dělat. A ještě budeme potřebovat... Ježišmarja, jak se to jmenuje? Containment field. Ne, nějak tak je to. Jo, Quantum Field, ne. Jo, tady je to. Quantum Link Chamber. Toto a okolo 8x tohle z toho a tohle z toho se vyrábí z tohohle z toho. A je to vyřešený. Tohle by mělo být. Tohle by taky mohlo fungovat. A teďka pattern provider. Šílený, až to pěkně. Storage cell. Teď jsou tam dva. Říkali jsme, že to bude prostor pro 18 bloků. Je to pro dva široký, tři vysoký, dva hluboký. 2x2, 2, 4, krát 3x4, 8. Co? 12, 16, jo. 16. Cože? Ne. 4x3, 4, 8. Sakra, já neumím počítat normálně. Ne, to nejde. To prostě nejde. Fakt jako moje matematika, to je normálně, fakt mě to věřte, to je, nevím prostě, to nejde, to se nedá slovně ani empiricky vyjádřit, to nejde prostě. Takže jdeme znova přepočítávat. 2 krát 3 krát 2, to bude 2x2. Ne, to je jenom 2. 3 na výšku. To je 6 a opakovat se to bude. Ta šestka se bude opakovat raz, dva, třikrát. 3x 6, 12, 18. Dobrý, jednoduše vyřešený, budeme jich potřebovat 18. Což znamená, že teda bude tam 8. Nevím, 8 tam dáme CPUček. Nebo 10 tam dáme CPUček. Jo, 10 CPUček dáme. Jo, to bude jednodušší. Dáme 10 CPUček a dohromady 8 pattern providerů, takže pattern providerů budeme potřebovat už jenom 6. Takže crafting CPU dáme 8, takže 8 advanced procesorů. Jeden, takže si requestneme 7. A máme to vyřešený. Paráda, teď se nám jenom musí udělat ten počet, doufejme, bez problémů. Což by podle mě žádný problém navíc neměl, máme všechny systémy oddělený, takže to je parádička. Crafting CPU. A mám jich 8, protože jich dohromady budeme mít 10. A teďka už jenom potřebujeme udělat 8 pattern providerů. Všechno z tohohle to umí. Takže co uděláme, je, že vyrobíme patternu. My už jich máme 9, díky bohu, teda někdy jsou se vyrobili. Což je parádní. A teď do toho flákneme, jak se dělá pattern provider. Všichni jsme spokojení, protože už to tam máme uložený. Hurá. Tak. A já si právě, jelikož si nejsou jistý vůbec, jestli se to rozbije, když to rozkopu, takže já pro jistotu všechny patterny vyndám ven.
Nevím, jestli náhodou nezůstanou v těch potohrácích, který tam uvnitř uzavřeme, ale kdyby náhodou ne, tak nechci riskovat. A jich máme vyrobit 10 bez 4, což je 6. Tak. To bude dělat docela dlouho. Crafting table jsme tomu nedali. Jo. Což je špatný. A odpuste mě 64 crafting tableů, ale jinak to nejde. Jo. A já se na chvíličku odmlčím, než se to vyrobí a hnedka budu zpátky. Tak, jo, jsem zpátky, mám to všechno a teď už jediné, co potřebuju, tak je vybrakovat veškerý ten svinčík, co je v tom. A bohužel i to, co mám tady. Všechno, bez čeho přežiju. A nechat si jenom to, bez čeho žít nemůžu. A teď jenom vytahá tady tyhle z ty kraviny. Je, bože, jak já miluju mezerník. Jak tohle z toho ulehčuje práci člověku, to je luxusní. Tak jo, jdeme to rozbít. Tohle, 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 tohle. Protože proč? Pojde tady tyhle ošklivý kolečka, přijde tady všude kolem dokola. Zmizní. Raz, dva. Tím způsobem vlastně všechno tady rozkopu kompletně. Až jenom na pár výjimek. Přesně na tu výjimku, kterou jsem právě rozkopal. Z toho důvodu, že to bude o kousek vyšší. Tak a teď musím zjistit, proč mi to nevyšlo. Protože očividně moje matematika byla špatná. A to je problém. Pro co potřebuji přistavět, jsou containmenty. Jo, to asi takový problém nebude, bych řekl. To všechno udělám vlastně jenom ručně. Kolik jich potřebuji? 4... Ne, 3, 6 jich potřebuji jenom. To není tak hrozný, už jsem zažil horší, co mi utekli. Co byl špatný počet. Tak, jdeme na to, tady tyhle sviňáky a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A doufám, že nám vyjdou venty, protože ty už jsou, myslím, složitější, nebo ne vlastně, ty jsou jenom to, ty iron bary a podobné kraviny. Takže to vůbec není tak hrozný. Doufám, že mě hlavně vyšel ten můj počet těch 18 crafting CPU. Heat vent. Ty vlastně přijdou na stěny, vlastně všechny okrajové části mimo prostředek, nebo respektive ne, úplně všude. Jo, a 100% nevyjdou. A vohodně. Crafting CPU vyplní tohle co, včetně jednoho bločku tady. A zbytek jsou už jenom pattern providery, které díky bohu vyšly správně. Takže heat vent 1 a pak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 heat ventů ještě potřebuju na to, aby to fungovalo. A rovnou se ještě vyspíme a pak dokraftíme 8 heatventů. Víte, to mám ještě furt od dílu v úterý, otevřenou hru.
kde jsem se nezastavil v natáčení, protože, jak mě znáte, já vždycky zapomenu na všechno úplně šíleným způsobem rychle. Tak, E20. Ukažte se. A sakra, nám chybí ty Iron Bary vlastně, jo. Proto jsem to nedodělal. Tak už by to mohlo zachránit. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A je to tady. Jo, 8. Teď jsem se v hlavě projel. To nějak nevycházelo, ale teď už by to mělo. Pattern provider. Budeme mít 8 stránek a bude to podstatně rychlejší. Víte, že vlastně ono to má stránky, ono to má inventář už samo o sobě. Což vám nepomáhá, když na to kliknete. Oh yeah. Až na to, že se nám to tady trošičku nevyvedlo. Já už to je tady. Oh, oh, oh. No tak to je mazec. Taková pěkná věcička. A teď jdeme na to. Jdeme tam přesunout zbytek našeho systému. Který to ještě zatím nezná. A je to tam. Další stránka. A tam dáme tohle. Paráda, super cool, máme to tam zpátky. Hustý. Máme 8stránkový zmetek, který by měl být podstatně rychlejší než ta naše primitivní verze, kterou jsme používali předtím. Protože ten náš původní byl úplně předpotopní. A aby to tady takhle ošklivě netrčelo, tak to provedu jedna. A dva, tři. A hned to vypadá líp, bych řekl, hlavně, že je to připojený. Přičemž spotřeba by měla vyrůst a vyrostla zhruba o 20 bloků nahoru, nebo spíš více jak 20. Protože vidíte, že těch heatventů 42 napájíme, 40 těch krajnic a podobně. Dobrý. Teď co? Jak jste mi učili, co je tohle, tak to jsou volný druhy a volný byty vlastně, nebo ty byty, no. Tak tohle je počet jako uvolněný druhy věcí a tohle je ten počet vlastně. Pokud jsem to řekl dobře, tak jsem rád, pokud jsem to řekl špatně, tak nejsem rád. No já doufám, že to je správně. 51, 59, 54, 59. Takže potřebuju ji přidat další. Takže asi možná otevřeme nový patternový zmetek a uděláme další. Tohle zlikviduju, vidíme, že máme všechno kraftění už hotový, což je parádní. I když tohle to je vlastně to, co nepotřebuju, tak to poznáme takhle, procesor a je to tady. Parádní, perfektní, úplně úžasný je to. Tak, co budeme potřebovat? Další drive ideálně přidat. Ten bude potřebovat dvě ASIC procesory a doufám, čestku bychom většinou měli mět, jo. Vyrobím dva basicy, budu spokojený. Mělo by to být rychlejší. Taky možná bych řekl, že to je. Proto stíhá dělat víc věcí za raz. Předtím to vlastně stíhalo dělat furt jenom jednu operaci za druhou, ale takhle to už zvládne, doufám, víc za raz, víc zároveň. Pokud jsem to teda pochopil správně. Shift. My už zase nemáme sklo, to si děláte srandu. Nedával jsem skla někdy teďka kraftit trošku víc. Jo, ono to ještě musí chudák vyrábět písek, jo, tak to je špatný, no. Hold, písek není v těžbě, no, tak to je špatný. G, L, aspoň trochu. Emi drive. A víte co, jak já nad tím přemýšlím, uvažuji nad tím, že bychom ty drivey mohli dát někam tady nahoru. Tady zrovna ne, ale na nějaký místo, kde bych na to viděl a byl informovaný o tom, když nám třeba dochází místo a podobně.
Což možná není špatný nápad, ten jeden semka. Ten druhý tady pod to. No já myslím, že si zvyknu, i když budu furt klikat na to asi možná. Nemusí to být tak hrozný vůbec. Scrolls se možná dodělalo, což pochybuju. Nějak to vypadlo z toho, co to mělo dělat. A my se jdeme pustit. Ne 100, ale 100. Aspoň 4 kousíčky. Což se bude dělat solidně trošku další dobu. Díky bohu to máme oddělený. Jak vidíte, tak pece furt makaj. Pece jedou. Jedou o 106. A už konečně jedou něco jiného, než co jelo do teďka. Vím, že Iron Dustu máme dost. Ale žádný jiný, o kterým bych věděl, že nám to zešrotuje, to nemáme. Jo, hele, Silver Dust, další z dustů, o který víme, že to 100% bude fungovat. A já vezmu i radši titánium, kdyby náhodou to fungovalo. Jakože ne. Ale hodíme tam tyhle dva. A hned je náš systém o trošičku chytřejší zase. A zazmaká a pracuje dál. Nevím, z jakého důvodu už tam ty storage nejsou teďka. A ty kráso, tak to je mazec, on už je fakt udělal. Tak to je hustý. A nevím, proč si vzal jenom jeden. Oni se nestakujou, co? Asi, no, to je blbý. To musí vytahovat akci po jednom. Tak, tohle to je náš cool Ibernový systém. Wow, to bylo rychlý. A to je vesměs, když bude plný tohle, tak logicky to dole je úplně v tahu. Tady se skočíme podívat. Tady dolů, kolik máme volných míst? 3. Takže ještě uděláme 3 4-kilový zmetky. A možná to pak, jelikož umíme jelikož počkat, schválně. No a kde jsou ty storageácký potvoráci? 1 kilo, 16 kilo, 64. A 4. Neumíme 16, ale umíme 64, která se dělá z těch menších. Tudíž, jelikož máme ještě volný paterny a už máme dole volný místečko, tak ještě tohle zmetka to naučíme. Protože tam dolů hodíme 16-kilový, aspoň 2 a 1 4-kilovej. Nebo uvidíme, jak nám to vyjde. Další stránka, šup tam s tebou. Je to dobrý. Jak říkám, energie, teď máme produkci docela vyřešenou. Jo, už tady máme i tu 16-kilovku. Já nevím, nebo tam dáme 2 4-kilový a 1 16-kilový, který i tak tomu dá docela zabrát. Takže teď se dělá 16-kilo, který potřebuje tolik matroše jako 4 4-kilový. Což je nečekaně, když to tak vezmete, tak 2x 8 nebo 4x4 je furt 16. Tady to nějak nehrotíme, aspoň nám to ušetří místo. Ale jak vidíte, tak to docela solidně trvá. I při tom, jak to máme urychlený. Vlastně tady normálně to jelo jedno po druhým, a tady takhle už to může dělat víc věcí za raz, už ten systém je podle mě rychlejší. A logicky by rychlejší být měl, proto jsme tam dali, aby to stíhalo. A vidíte, máme 1 16 a 2 4-kilový. Takže 16 přijde vedle 64, tam dolů, a zbytek vyplní prostor ty lepší. Protože vidíte, že to jedničkový je napad, protože už je plný, ale hlavní je, že teďka už se nám tady zase začnou zaplňovat další. O to je lepší. Teďka už zase pohltíme víc věcí, což je úplně parádní.
A já, když už jsem v tom teďka, tak vezmeme toho Goldsmetka z toho důvodu, že potřebuju Goldust. Mohl jsem ho vytáhnout, ale co už. Teď tady zrovna jede Iron ve velkým. Ale hlavně ten Dust, který přijde tady do téhohle. Paráda. Už aj zpracování zlata tím pádem máme hotový. Rovno se podíváme, co se maceruje. Maceruje se iron, který furt... Hele, už konečně dochází normálně, to je úplná novinka. Tohle se nikdy nepochopil, proč se to nestakuje. Ale nefunguje na to prostřední tlačítko. To za chvíličku dojede. Což znamená, že ironu máme hotovo. Nickel, nickel, iron. Tady se na to taky všechno čeká. Proto trvá úplně šíleně dlouho. Tak já tomu pomůžu, jeden stack vezmu. A ten dust asi šoupnu tady do pece. Tady je to v peci plný, takže to hodíme do systému, on se to pak nasucne. A i ten nickel, ten se pak vypálí. Ale pokud vím, tak nikl jsme do té pece, myslím, dávali taky zrovna. Aby tam byl a fungoval. Paráda. Tak jo. Ještě zazmějte chvilku a hnedka budu zpátky. Tak jo, zpátky. A jenom musím vymyslet, co tady ještě budeme dělat. Proto mám docela dost. Já se skočím podívat dolů ještě. No tak jsme na tom s těma certusákama. 53, to není tak hrozný. Jak jsem si na začátku myslel, že mě bude stačit 64-kový článek a podobně, tak jsem se očividně moc ukvapil, protože toho je třeba docela šílené množství. A teď jsem si všiml... Wow! Tak, to je hustý. A iridium ore se musí zmetek šoupnout do kompresoru. A kompresor, jak víte, je jediná věc, kterou automatizovanou absolutně vůbec nemáme. Ale máme v něm jenom recepty na podobné hovadiny. Iridium ingot, iridium ore. Schválně. Iridium plate, ten špatný, iridium plate, ten dobrý. Iridium plate z iridium ingotů. A kolik můžu vyrobit? Takže dáme takových, dáme na kraftění takových 300 iridium ingotů. Tomu na chviličku zabere. Nevím, kolik jich tam bylo. Jo, takže bych nemusel klikat na... Begin. Kraftíme 300 ingotů. Tady už to začíná ubejvat. Protože přeci jenom ten kompresor není zrovna nejpomalejší věc. Jo, ale když nad tím tak uvažuji, tak to je ten obyčejný zmetek. Takže asi pak upgradeujeme jak tenhle ten, no ten macerator ne. Ale to pro ten kompresor potřebujeme udělat nový, protože to je šílená rychlost. Tady odsud vezmu ten jeden overclocker navíc. A šoupneme ho semka ještě. Ať tomu pomůžeme, extraktor už taky rozrotovaný dost. A tady ten macerátor stejně nepoužívám. Nebo používám. Jo, takže to ještě stíhá, stíhá, nestíhá, stíhá, stíhá. Takže 6 to stíhá. Takže 3 můžu zůstat tady. Už to s těma 6 už je to docela dost. Já říkám, že si akorát, jakmile používáte 6, tak už to stojí za prd, protože potom už to nestíhá, takže proto se tam musí rvát upgradey typu a tady tohodle, Transformer Upgrade, abyste to mohli napíchnout na výkonnější zdroj. Protože jakmile je tam výkonnější zdroj, můžete dodávat víc energie, což znamená pro vás víc upgradeů, který tam můžete narvat a podobně. A to je jenom taková informace jenom tak.
Iron ore. Kriste, ale toho tam ještě ne, není, už toho tam moc není. To dobrý. Tady nám dochází elektrika, nevím z jakého důvodu. Takže to musíme jít zjistit dolů, podívat se, na které větvi jsou tyhle si zařízení napojený. Tyhle větvy jsou napojený na tady tomhle, což je větev obyčejných strojů, což vede semka, což je low voltage. Ale ty zmeci jsou pokročilí, když bychom tam mohli kopnout mediumko. Ale mediumko je natažený kde? To je k Masfabu, to je soběstačný zdroj. Masfabrikátor vlastně, pokud si dobře vzpomínám, tak jo, běží non-stop. A proč běží non-stop? Protože je na endervajčko zdroj připojeným permanentně. Takže svým způsobem ho napájí vůbec nic. Takže se s tím nemusíme nějak moc zaobírat a prostě nám to vyrábí hmotu, aniž bychom něco vynaložili k tomu. To samé jak na ty vidry. Jo, dobrý je to. A už mi zase došly jabka? Ne, nedošly mi jabka, já jsem si je nevzal zpátky. Takže vezmeme tohle, tohle a teďka hlavní jsou ty jabka. Postaknout to a je to, všichni jsme spokojení, ty čestky tady nechám, protože se mě nechce uklízet. A jo, já myslím, že to bude asi pro tuhle epizodu všechno. Už jsme toho přece jenom zase rozmákli a máme hotovou ledničku. Jako projekt týdne, lednička hotová. 0, 0, 18, 0, paráda. Už tam konečně já můžu kopat nějaký ten bordel, který se nestakuje. Panálnička, luxus. Co víc si přát? 199, ale už jsme jich udělali 202. Paráda. Já jsem jen a jen spokojený. Ale bude to každopádně chtít urychlit, protože u tohohle strávím Vánoce, než se to dodělá. Takže v příštím díle děláme nový kompresor. Tak jo, ode mě to je všechno pro tuhle epizodu a pro tenhle týden. A znáte to, hrajte Minecraft, mějte se fajn, nebo spíš hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše, čau. A hlasujte pro naše servery, hlasujte i pro Scraft, jo jo, čau.